Řetkvičkové kosambary. Vzala jsem jedno balení řetkviček a omyla jsem je. Řetkvičky jsem nastrouhala na hrubém struhadle. A na jemném struhadle jsem nastrouhala 5-centimetrový kousek čerstvého kokosu. Tuto směs jsem pokapala pár kapkami citronového koncentrátu. Řetkvičky jsem smíchala s kokosem. Omyla jsem dvě zelené feferonky a svisle jsem je nakrojila. Do horkého woku jsem nalila olej. Když byl olej vařící, přisypala jsem jednu lžičku černého hořčičného semínka. Když semínko začalo vyskakovat z woku ven, přisypala jsem jednu lžičku celého římského kmínu. V zápětí jsem přidala pár curry listů. A také dvě nakrojené feferonky. Vše jsem zhruba jednu minutu restovala. Poté jsem tuto vřící směs, zvanou tarka, nalila na řetkvičky. Přisypala jsem čtvrt lžičky soli a vše jsem promíchala. A nakonec jsem hotové kosambary posypala čerstvým koriandrem.